film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Detektivní příběh o zmizení známého kasaře. Komedii o slavném detektivovi, který se věnuje nové profesi. Nebo dramatický příběh mladíka, který musel dozrát v muže. 13. revír, touha Sherlocka Holmesa a nebo Dveře do Korána. V sobotu večer sledujte film na přání. Hlasujte na csfilm.joj.cz.